Karkulka v lese, celá se třese, bojí se vlkodlaka a košík nese. Potká tu partu 7 trpaslíků, šmudla je zasnouben, takže má velkou kliku. Bere si princeznu se zlatou hvězdou na čele, leze za ní po žebříku přímo až do postele. Karkulka blahopřeje, no a jde dál, v tom potká rumce řeknu, co pak by si přál. Šílená pohádka, oči se protočí, klasiky autory tak silně zaskočí, ať jsou schovývaví, ať mi to prominou, při téhle pohádce nemyslím na jinou. Bylo, nebylo. A jdeme na palouček, je tam lesních žínek rej, kdy z jokeji Bob a Bobek lesní party rozjížděj. A já přišla s Víkem taky, je to jako telepes. Hejkal tančí se Sněhurkou, Jančí tančí celý les. Ježí baba na čančana, Jsou tu prima kanci, omdlela